Myslím si, že nebylo to úplně ideální. Ta poslední nahrávka asi chyběla dneska. Já si myslím, že se na to musíme koukat z dvou pohledů. Samozřejmě jsme prohráli, nějaké věci nebyly špatné, nějaké věci byly dobré, takže musíme si to zanalyzovat, podívat se na to a vzít si z toho to dobrý a na tom stavět. Potom, jak jsme dostali gola, tak už to byla taková křeč. I když jsme byli třeba na balonu lepší, myslím si, že jsme drželi víc balon než oni se zatáhli, ale nějakou úplně extra šanci jsme si nevytvořili, takže chtělo to určitě víc. Těžko říct, oni byli fakt hodně zatažený, jim to vyhovovalo, oni vedli 1-0, pro nás to bylo strašně těžké, když se takhle zatáhli. Mohli jsme se tam dostat fakt jenom takhle centrama, které nám tam buď nalítali, nebo jsme to třeba nějak netrefili, takže asi jsme to měli najít nějaký jiný recept, ale ten jsme bohužel nenašli. Každý se chce dostat na to euro, chce být v té závěrečné nominaci, ale že by to byl nějaký boj, že bychom šli nějak proti sobě, to určitě ne. Jsme jako jeden kolektiv, každý mu přeje, aby se mu dařilo, aby jsme ten zápas vyhrali. Takže prostě určitě nějaký boj o tu nominaci tam bude, ale není to nějak horký.